No to užijeme, chlapci, sledujte, natáčajte. Jak bude Adam? Jak si verí chlapec. Ty vole, ten letěl. To chce, Oh. to chce záber, počkaj. Někde ho chce tak, aby nemohl utěct. On se nevím, to debil. Slanek! Je Vinč. Adam. Krimi. Ono, do něj, pojďte do něj. Adam. Pičo, pojď. Pojď, No, pičo. prvýkrát ma trafil, chlapci. Aj to bol niekto iný. Já jsem si nestihl opravit brnko. Už Adam. Jsem v kombatu, ale. Chce záber Na to blízko. zales na to. Udělej Slanek zoom. tady furt před arénou a tady jenom čumí. Hej, udělej zoom. Už tam jde Slanek. Slonino. Kam zrol, Kriminko? Slanek zdrhá teďka. Bacha, východ. Východ. Krimin. Židí. Já jsem tam skočil. Má to Já jdu. jeden do nás čeká. No asi. Teď je Lom. Koho tam tak šikanuješ? Vzadu, jak ho držel u zdi, ne? Já prostě jenom. Kdo tam tak dostává? Krimi dostává na prdel. Lidej Na tak chlap. zadeček. Kárek jeden. Kubo, vchod. Čekám, hlídám. Adam, ty jedničky. Kde máš kamarátov, piča? Mám tam jít taky. Já mi tam more. Tvoje Krimi zdrhá před Adamem, který má PT jedničky, vole, to mě úplně fascinuje. A to je takovej frajírek, vole, ve vlastním klejmu to je frajer namyšlenej, vole, a pak se bojí Adama, co má PT jedničky, vole. Už je v piči. Už rupe. A ty vole, ty jedničky. Nahraj to, nahrávejte to. To je dokument, vole. A Slanek jenom čumí a čeká, až Krimi chce. Východ, východ. Jo, někdo ma vyhodil z vody, to som rád. Východ, východ. Makajte. Dobrý, on to je to. A je Bacha, tam creeper. Nevadí. Ale ty půjde přeci proti Krimimu jdu. Kriminko, poď. Mor, já pošel mor do záberu. Ešte aj do nich sa pustím. Na chvíľu vás vypnem. Hej, dobře, Adam. XCVčko už jde do toho, do trollinga. Kubo, Chlapci, na chvíľu vás vypnem. Creeper. 4v1. Krič, normálně. Krimi. Adam je pán, ty pičo. No. Co seš ty, Krimi? Prej Adam, nepláč. Třetí chodinka. A co mám? To nevím, ale Adam je jenom PT jedničky, jen říkám. Když boje, no Krimi, prosím tě, 1v1 se nikdy nešel, tak drž hubu. Asi tak. Celou dobu to bylo 1v1, vole. Jako, pak tam byl to jenom trolling. Jak on dráhne. Tak je Ale lamit, Adam jenom s PT jedničkama a rozrupe toho. Jo, měl po to jedna, jo. No Adam měl PT 1, že jo, vole. A kolik se žral jablek? To nevím. Aspoň 5, ty vole. Co má Krimi? To nevím, Adam teďka není, že jo. Mám Krimiho set? Protože měl PT jedničky, říkal, že jsem situaci má na sobě a on říkal PT 1. Jedna. Jo, mám 6 truhel, jo! Co to mileš? V kterém mám 6 truhel, že jo? Jo, co měl? Jo, co měl?